Ahoj. Jsme zase v Zlatě lidské. Tak. Prase spí. Já. Čauku. Ahoj. Jak je? Ono mě vidělo a hned vyšlo. Chudák. Seleku. Čeho je horko na hlavu. Fuj, tu se někdo okakal. Pavík. Ne, to není pavte bažan. Koníky. Koníky a poníky. Kdyby žerou, ale to je taková vůně. Je to prasečka tady. Myslíš? To ne, on voníš? No, to je pes a fu. To je mini prasátko. Mini prasátko. Teď mi tam spadne ten mobil. No. A ty tyče, ty také, nevím, v té ruce to držet. Musím jde to tady fialovou, to musíš víš? Nejde mi to. Fotky jako, no, jako takhle. Jo, jde, už mi to jde. To si nastavíš, víš, a můžeš jako, no, tak... všechno. Vidět okolí, kde tam leží. Blondinu. Brunetu. Kohokoliv. Jdeš za kozami dneska? Ne. Ty jsou tak hodné. Tak dobro. Jdete poník Mate a ne z Marky. To se jmenuje poník Lucka. Králíky. Kdo tam vleze? No mě to zežere ta koza. Tu je napsané kozy, nehoňte, přijdu za vámi. Jak to ten malý otvíral tvůj? Tady. Tady drbaní. Pojďme. Nejdu to. Zavři mě. Ahoj. Čičo, počkej mě. Nemám je honit, přijdou za námi. Ahoj. Ježiš, to jsi hodný. Ty jsi dobrá. Ahoj. Ty jsi hodný. Ne, ženy. Co? Pojď za ním. Já doufám, že se nepropadnu do hnoja zas. Ahoj, ty jsi dobrá. Tak se tež pohladit. Velik, ale někdy oni bodají. Fuj, já se zas propadnu v hnoj. Ahoj. Co to tady je? Pojďte mě. Pri kozy nehoňte, přijdou sami. Tak čekám, pojď za ňou. A ty jsi, tato je strašně hodná, nevím, co dneska nechce. Pojďte mě. Co? Adam to se jmenuje? Ahoj. Ty jsi tak milý kozel. Je to kozel nebo co to je? Můžeš to zjistit? Haló? Jsi koza nebo kozel, co? Ty jsi krásný. Ty jsi taká krásná. A taká hodná. Jaj, ty se bojíš kozí nebo co? Ona ti nebude dávat sýr. Právě. Jak žvíka. To neukusne, neboj se, já nic si nejdu. Si zabere na rohy. Ty vole. Myslím, že to mají živě. Oteřeš mě zas. Žeš sobě asi. A počkej, ať oni neodejdou. Co to zavíráš? Králi, podívej, jestli je tu na to obštrus. Ne, to nevím, obštrus. To je pav.